Dobrý den, jmenuji se Eva Novotná a budu vás provázet tímto podvečerem o Jeronýmu Pražském. Přišli jsme s tímto seminářem uctít památku výročí upálení mistra Jeronýma Pražského před 600 lety v Kostnici. Téměř rok poté, co na stejném místě byl upálen mistr Jan Hus. Pietní akty, různá shromáždění a konference, které se k tomuto tématu konaly, měly převážně akademický ráz. Nám záleželo na tom, aby se i veřejnost mohla účastnit důstojného připomenutí působení statečného vystupování Jeronýma Pražského, žáka a přítele mistra Jana Husa proti mocným tohoto světa. Na tomto semináři uslyšíte čtyři příspěvky pohledu na Jeronýma Pražského a jeho odkazu pro současnost ze čtyřech různých úhlů. Tyto příspěvky jsou míněny jako úvod do diskuze, pro kterou bude dostatek času. Pevně věříme, že vás budou prezentace inspirovat k zajímavé diskuzi, neboť problémy, kterým se Jeroným Pražským musel čelit, mají stále hodně společného s problémy, kterým musíme čelit v současnosti a které se týkají hlavně vztahu mocných k obecnému lidu, vztahu morálky a politiky. Jako první přednese svůj příspěvek doktorka Marie Neudorflová, historička českých moderních dějin s tématem Jeroným Pražský v literatuře. Bude se věnovat hlavním konfliktům života Jeronýma Pražského a smyslu jeho působení pro období, kdy český národ po všech peripetiích začal odkrývat svou historickou identitu, často tragickou, ale často i velkou, hlavně v osobnostech, které český národ ctili a usilovali o jeho důstojnou existenci, odhodlány čelit do všech důsledků zvrácené církevní moci. Neakademická literatura, srozumitelná lidem, měla pro historickou sebeznalost českého národa, jeho národní identitu, prvořadý význam. A teď už Marie Neudorflová. Děkuji ti, Evičko. Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, téma Jeroným Pražský souvisí nejen s naší národní a historickou identitou a hrdostí, ale i s myšlenkami, které mají věčnou platnost a s mírou odvahy, která je nesmírně vzácná a měla by být trvale ctěna. Toho si byla vědoma řada osobností 19. století, v době, kdy znalost vlastní historie českého národa byla pranepatrná. Začala bych trošku širším kontextem. Do 19. století téměř neexistovala možnost zabývat se naše reformací a našimi velkými osobnostmi středověku, které byly spjaté láskou k českému národu s úsilím o jeho povznesení. Svůj život věnovali jeho prospěchu navzdory utrpení a nesnázím, které na ně dopadaly. Konzervativní politické poměry katolické Habsburské říše po staletí potlačovaly identitu a historii svých neněmeckých národů a jen válečné katastrofy politické poměry v 60. letech 19. století částečně uvolnily a s ním i možnost bádání zanedbaných stránek historie české reformace, chci říct českého národa, jako byla reformace. To se týkalo mistra Jana Husa, Jeronýma Pražského, Petra Chelčického, Jana Amose Komenského a dalších. Počáteční iniciativy se obvykle chopili neprofesionální historikové, literáti,
kteří nemuseli dodržovat náročné principy historického bádání a věděli, jak bylo důležité seznamovat českou veřejnost s činností málo známých, vynikajících českých osobností, které byly po staletí zakázány vládnoucími Austroněmci a jejich život byl obvykle pokřivován a negován. Český národ, po dlouhou dobu hodně ponižovaný, se upnul na tyto výklady s celým srdcem. Němci, vládnoucí Austroněmci, snad opravdu věřili ve svou nadřazenost a právo vládnout a český národ zoufale potřeboval rozšířit svou národní identitu o historickou dimenzi a posílit tak svou sebeúctu a sebevědomí. V sázce byla jeho úroveň, jeho schopnost iniciativy ve svůj prospěch, jeho důstojnost. Čeští historikové ani poté neměli moc prostoru pro svobodné bádání. Oficiální tlaky je stále usměrňovaly na nepodstatnou a velmi dílčí problematiku středověku a raného novověku. Tak jako mnohokrát později z toho důvodu neakademická literatura, a dokonce krásná literatura se začínala ujímat role důležitého prostředku k sebeznalosti českého národa, k jeho sebeúctě. Do toho spadají i díla věnující se osobnostem českého středověku, včetně Jeronýma Pražského. V tomto příspěvku zmíním hlavně zpracování jeho života dvěma vynikajícími žurnalisty, zanícenými českými vlastenci, Janem Herbenem a Josefem Barákem, vydaným začátkem 80. let 19. století. Poté zmíním důkladnou práci našeho nejpřednějšího současného historika středověku, Františka Šmahela. Barák i Herben zmiňují nejstarší dobová svědectví o Jeronýmu Pražském, týkající se jeho situace v Kostnici a jeho strašlivého upálení. Vůbec nejstarší výpověď je od českého svědka Kostnického koncilu, pravděpodobně Petra z Mladoňovy. Nesmírně cenné je svědectví rovněž očitého svědka, italského humanisty Poggia Bracciolioniho. Dalšími významnými vlaštovkami bylo několik krátkých popisů z 15. století, něco málo ze 16. století a poté z první poloviny 17. století. Když se Josef Barák a Jan Herben zabývali Jeronýmem Pražským, mnoho informací bylo ještě nedostupných, takže například nemohli vědět, s čím roku 1540 přijel do Čech mladičký Matěj Červenka, pozdější biskup jednoty bratrské. Totiž, že při svém pobytu ve Štrasburku byl mile překvapen, že přední štrasburští reformátoři Martin Luther a Wolfgang Capitol mu připomněli, že jejich reformace vzešla z Husových a Jeronýmových myšlenek. Také nevěděli, že české kalendáře měly do roku 1585 červeně označeny pamětní dny 6. července, Jan Hus 7. července, Jeroným Pražský. Se stoupající moci habsburských panovníků a katolické církve tyto svátky z kalendářů zmizely. Herben připomíná předchůdce Husa a Jeronýma Pražského v době, která byla čím dál méně příznivá
poctivým intelektuálům. Podává stručný přehled Jeronýmovy akademické kariéry v Oxfordu, na Sorboně, v Německu, kde všude dostal vysoké tituly a možnost přednášet, ale také se tam dostal do problémů, neboť obhajoval učení Johna Wycliffa i Jana Husa. Ani v Praze, kde se stal na univerzitě mistrem svobodných umění, to neměl lehké, neboť od roku 1405 univerzita musela některé Wycliffovy knihy zakázat, ba dokonce spálit. Ale ani Jeroným, ani Hus se nepodřídili. Jeroným byl velkým přítelem Jana Husa, nesmírně zdatný, vynikající řečník, intelektuálně velmi vlivný a nejen doma. K tomu přispíval Jeronýmův zjev, který Herben popsal jako bohatýrský, příjemný, dovedný v obcování, skvělý zjev své doby. Jeroným Pražský byl spolu s Husem iniciátorem dekretu Kutnohorského, který posílil důstojnější postavení českého národa a jazyka a reformní hnutí. Podobně jako Hus hájil svobodu zkoumání ve veřejných disputacích, hájil Wycliffovy knihy proti papežově, bule proti kacířství. V této době, to je kolem roku 1410, se Pražská univerzita Jeronýma intenzivně zastávala proti těm, kteří chtěli jeho uvěznění a upálení. Napnutou situaci zvýšilo prodávání odpustků papeže Jana 23., který potřeboval peníze na války. Hus i Jeroným vedli horlivé veřejné disputace proti odpustkům jako něčemu, co nemělo oporu v Písmu svatém. Hus dokonce vyvěsil na všech postelech v Praze takzvanou intimaci proti odpustkům. Oba organizovali i průvod zesměšňující papežské buly. Hus byl dán do kladby a musel brzy odejít na venkov, kde však měl nesmírný vliv. Herben oprávněně lituje, že se zachovalo tak málo zpráv o Jeronýmově cestování v zahraničí. Jako nejvýznamnější prezentuje jeho cestu do Polska na pozvání polským králem Vladislavem a do Litvy na pozvání knížete Witolda. Tam panoval slovanský jazyk, pravoslaví a užívala se hodně čeština. Witold sám byl katolík, ale lid byl pravoslavný. Jeroným nepřímo šířil učení Wycliffa a musel se i obhajovat z podezření z kacířství. Katolíci na Rusy i v Litvě mu měli za zlé, že uznával pravoslavnou církev a že její stoupence považoval za dobré křesťany, chodil na jejich pobožnosti a procesí. O návštěvách Jeronýma v dalších zemích Herben pravděpodobně ještě neměl informace. Herben zdůrazňuje, že Jeroným Pražský měl odvahu jet do Kostnice za uvězněným Janem Husem. Když však viděl, že svou přítomností nic nedokáže, jen ohrozí sám sebe, svoji statečnost vyjádřil tím, že na dveře kostelů, na brány měst a domů kardinálů vyvěsil list, něm žádal krále Zikmunda Oglejt k bezpečné účasti na sněmu, aby se mohl hájit. Když ho nedostal, za několik dnů se rozhodl odjet domů. Koncilium však vydalo nařízení, němž dostal bezpečnost proti násilí, ale ne proti právu, o čem Jeroným nevěděl. Koncem června 1414 na cestě domů, téměř u českých hranic,
byl však poznán, udán, zatčen, svázán do kozelce a přivezen v okovech do kostnice. Zacházeli s ním tak krutě, že onemocněl. Král Zikmund zradil oba, Husa i Jeronýma. Kruté zacházení a strach z ohně způsobili, že Jeroným při jednom výslechu podlehl nátlaku a označil učení Wyclefa i Husa za kacířství, za bludné, ale brzy tento postoj změnil a znovu usilovně hájil oba, když k tomu dostal příležitost. Zatím do kostnice 452 českých a moravských zemanů poslalo několik psaní, nichž protestovali proti Husově smrti a bránili Jeronýma jako osvíceného milovníka moudrosti, mistra sedmero umění. Považovali za velkou křivdu, že jsou Češi osočováni z kacířství, ač jsou nejkřesťanštějším národem. Přesto byl Jeroným vězněn 350 dní ve strašných podmínkách. To se ani nedá popsat, jaké to byly podmínky. Herben zmiňuje řadu pozitivních svědectví o Jeronýmu Pražském jako nejvěrohodnějšího svědka jeho posledních strašných dnů a beznadějných dnů. Jmenuje očitého svědka italského humanistu Poggiolia Bracciolioniho, který situaci vylíčil v dlouhém dopise svému příteli. Poggiolio zdůraznil velkou důstojnost Jeronýmova vystoupení, jeho důmyslné odpovědi, mocné argumenty, kterými se hájil, když dostal konečně jedinou příležitost se před sněmem hájit. Nenacházel v Jeronýmových názorech žádné provinění. Naopak, žaloby považoval za lži výrazem nenávisti. Litoval však, že se Jeroným vzepřel katolické církvi a tím si spečetil svůj osud. Hlavně svou chválou Husa jako spravedlivého, poctivého, pilného a tím, že ho nazval svatým. A také tím, že obviňoval církev, že peníze, které patřily chudým, církev používala na stavbu chrámu, drahá roucha, skvosty, prostitutky, koně, psy a blahobyt pro sebe. Jeroným měl dva dny na to, aby odvolal. Po dvou dnech neodvolal. Na smrt šel s veselou tváří. Velmi smutné bylo, že řada přátel, kteří sdíleli Husovi a Jeronýmovi názory, je oba ze strachu zradila. Jeroným Pražský byl obecně uznávaným učencem, i v kostnici byl mnohými obdivován. Jeho důkladné znalosti, paměť, schopnost citovat naprosto přesně, argumentovat, jeho statečnost. Bohužel jeho výpovědi se nedochovaly. Jeho práce, stejně jako Husova, směřovala k nápravě církevních a tím i sociálních poměrů, odstranění zlořádů v církvi. Herben připomíná, že již roku 1417 vydala Pražská univerzita památný spis, ve kterém pokládala oba za svaté a za mučedníky pro víru Kristovu. Václav IV. Reagoval odmítnutím na požadavek koncilu roku 1418, aby byly spáleny všechny husické spisy. Naopak vydal zákon, který zapovídal, aby Češi byli haněni a povoláváni před zahraniční soudy. Herben zdůraznil, že kostnický sněm zbavil český lid úcty a strachu k církvi,
a že v době husitské a reformace, kdy lidé měli více svobody a národní integrity, se v Českém království zrodilo nejvíce geniálních lidí. Ocenil Jeronýmovo vlastenectví a jeho protiněmecké smýšlení, neboť Němci měli tendenci usurpovat vše pro sebe. Prostě Čechy podceňovali. Ocenil i Jeronýmovu myšlenku slovanství, aby se spojilo více slovanských národů pod jednu církev pod znamením posvátného kalicha. Číst Herbenovu nevelkou knihu o Jeronýmu Pražském muselo být pro většinu Čechů velkým povzbuzením, inspirací, muselo posílit jejich sebedůvěru a iniciativu. Přednáška Josefa Baráka o Jeronýmu Pražském ze souboru jeho 9 přednášek z roku 1885 byla jeho poslední. Publikace vyšla až 2 roky po jeho smrti. Přednáška byla pečlivě připravena v širokém kontextu. Barák jí připomínal mnohá tragická období českých dějin i mnohá pozitivních zemětí. Mnoho je v přednášce totožného s Herbenovou prací, proto zmíním jen podstatné, ale neopisovali od sebe, protože psali své spisy naprosto ve stejnou dobu. Za nejdražší statky lidstva Barák považoval národnost, svobodu, volnost svědomí, slovanství, myšlenky a přesvědčení. Věřil, že v hrozném pobělohorském úpadku láska k národu těch nejvěrnějších zachránila národ, jako Jonuš, Palacký, Šapařík, Čelakovský, Purkyně, Hanka, Lidskara, Presl a jiní. Kromě dlouhé řady obrozenců jmenuje z reformátorů hlavně mistra Jana Husa a mistra Jeronýma Pražského, spojené oba přátelstvím a láskou. Oba dokázali hájit pravdu i Wyclifa a Barák zdůrazňuje, že se Wyclif teprve v Čechách stal postrachem Říma. Barák také stručně zmiňuje řadu starších prací. Jeroným, který studoval v Oxfordu, přivezl do Prahy Wyclifovy knihy a jeho učení šířil mezi studenty a veřejností. Hus byl velmi ovlivněn Wyclifem a jeho učení šířil betlémské kapli, což bylo jediné místo, kde se mohlo kázat česky. Například papeže Alexandra V. bylo v červenci 1410 spáleno na malé straně 200 svazků Wyclifových knih a na Husa byla uvalena kladba. Hus a Jeroným spolu pokračovali v boji proti odpustkům, které neměly základ v Písmu svatém a byly dalším způsobem, jak vydírat chudý lid. Barák se více zabývá cestováním Jeronýma do neslovanských míst, jako byl Budín a Vídeň, kde měl být také souzen, ale tajně unikl. Připomněl, že Jeroným navštívil také Anglii, Rakousko, Uhry, Palestínu, Polsko a Rusko. Měl sympatie k pravoslaví a snad jeho vlivem se začaly v Praze roku 1412 ozývat požadavky, aby lidé mohli přijímat pod obojí, jako tomu bylo v pravoslaví. Jeroným byl vzdělaný jako málo kdo a málo kdo mu stačil v argumentech. To Barák považoval za jednu z příčin, proč ho teologové a učenci nenáviděli a proč ho prohlašovali za kacíře. Přitom vystupoval velmi zdvořile, přívětivě a uvázeně, čímž napravoval pověst, že Češi byli národ barbarský. Jeronýmův neúspěšný útěk z Kostnice líčí podobně jako Jan Herben.
jak byl svázán do kozelce a vrácen a že mu přislyšení nebylo dovoleno se patřičně hájit. Jediná možnost, kterou dostal, k obhajobě, tak využil k tomu, aby obviňoval přítomné preláty. Jeronýmovo upálení vylíčil slovy, které vzal z nějakého dobového dokumentu. Jeroným plekl, modlil se, byl přivázán mokrými provazy a řetězy ke kolu, po prsa obložen dřevem a slámou. Požádal kata, aby nezapaloval hranici za ním, ale před ním. Když hranice začala hořet, zpíval nábožné písně. Jejich seznam se dochoval. Nakonec barák připomněl výstraží bělohorský hlas. Běda národu, který pozbyl důvěry v sebe sama, rukám cizím svěřil osud svůj. Vzhledem k tomu, že Josef Barák přednesl svou úpavu o Jeronýmu Pražském jako přednášku v roku 1883 a vzhledem k tomu, že jeho přednášky byly v pražské veřejnosti velmi oblíbeny, muselo jí slyšet mnoho desítek lidí, možná i mnoho i několik set. To byl podstatný příspěvek historickému vědomí a sebeznalosti českého národa. Nejdůkladnější prací o Jeronýmu Pražském je kniha profesora Františka Šmahela, vydaná roku 1966 a doplněná znovu roku 2001. Šmahel také předkládá širší kontext. Já tu zmíním některé skutečnosti, které vás možná budou zajímat. Například, v Praze bylo 25 nižších veřejných škol, ale většina lidí, spíš dorostu mužského, na ně nedosáhla, neboť byly drahé, zvláště ubytování, které poskytovali hlavně Němci. Učila se hlavně gramatika, samozřejmě latinská, všecko bylo latinské, rétorika a logika. Nutné pomůcky byly tabulka, papír a písák. Vyšší školy byly jen tři při svatovínské katedrále. Pro Jeronýma Pražského byla Praha nejvlastnějším domovem, svatým městem. V té době měla Praha stejně obyvatel jako Londýn, mezi 30 a 40 tisíci obyvatel. Zároveň měla 4100 domů a na 100 000 studentů, samozřejmě nejen českých. Katolická církev už v této době oblíbená nebyla. Pracovalo na ní tisíce nevolníků, existovalo desítky poplatků církvi i šlechtě, kostelům. V Praze bylo 44 farních kostelů, 27 kaplí, 3 kapituly, 16 klášterů mužských, 7 ženských. A zároveň bylo v Praze mnoho žebráků, prostitutek, nezaměstnaných, malomocných. Jeroným Pražský považoval chudobu za zdroj největšího zla a postupně se přidával k těm, kdo volali po nápravě. Král Václav IV. Se snažil poměry pro Čechy trochu zlepšit, například povolil vybudování betlémské kaple, kde se kázalo česky, kolej pro chudé české studenty. Jeronýmovým učitelem byl Hus a Jeroným byl vynikajícím studentem a chodil i na Husova kázání do betlémské kaple. Ve svých vystoupeních Jeroným vytýkal kněžím nevzdělanost, mnichům lenost, právníkům zištnou vychytralost. Káral i arcibiskupa, preláty, krále, dvořany. A Šmahel vysvětluje i spory v církvi mezi nominalismem a všeobecninami. To byl nesmírně důležitý problém středověku, kterému my dnes už pomalu nejsme ani schopni rozumět.
je zjednodušeně řečeno, Jeroným byl stoupencem realismu, v němž byl jaksi skrytě, někdy i trochu otevřeně, důraz na pravdu poznanou. Tedy vlivem reformních spisů Wittenberga začal se Jeroným více orientovat na sociální problémy. Všímal si i špinavých a primitivních poměrů, jak v Oxfordu, tak na Sorboně. Tam studenti seděli na hliněné zemi, ani lavice tam nebyly. A účastnil se tam zároveň veřejných disputací a svou vášnivou obhajovou realismu přilákal zástupy lidí na tyto univerzity. Znovu opakoval svůj útok na nominalismus v Heidelbergu. Jeho největší proměnění byl argument, že v lidech je stejná přirozenost jako v Bohu. To je pravděpodobně z biblického, že člověk je stvořen obrazu Božímu. Tím, říká Šmehel, se snažil narušit myšlenkové systémy vytvořené církví ve středověku. Z Heidelbergu Jeroným také raději odešel, byl v nebezpečí zatčení a obvinění z kacířství. Heidelbergská univerzita, to je velmi zajímavé, se ještě v 60. letech 20. století hlásila k Jeronýmu Pražskému jako jednomu ze svých největších intelektuálů. V důsledku učených disputací a polemik týkajících se Wycliffových spisů do Prahy proudilo stále více profesorů z Vídně a také z Heidelbergu, protože tam byl mor. Němečtí odpůrci Wycliffa podávali neustálé žaloby na české vzdělance. A to byl hlavní důvod k vydání dekretu Kutnohorského, který převrátil počet hlasů na Pražské univerzitě a dal Čechům 3 hlasy a cizincům 1. Ale dalo to nesmírnou práci. Na jedné straně král byl rozezlen chováním Němců, na druhé straně dokonce vyhrožoval Jeronýmovi a Husovi, že je dá upálit. Z Pražské univerzity tedy odešlo 600 až 800 akademiků, ale jejich úroveň nebyla válná. Byli to většinou zkostnatělí, scholasté, nepřístupní jakýmkoliv reformám. Ale pomlouvat Čechy to uměli a nikdy nepřestali. Německé osočování Jeroným komentoval, právě přednozí cizáčtí lháři se lstivě a lživě pokoušejí navléci na nejvěrnější muže našeho svatého českého národa onen potupný plášť poznamenaný šedým křížem, aby tak mohli zakrýt svou vlastní hanebnost a hanbu. Vzhledem k tomu, že papežská kurie začala pronásledovat kacířství v Čechách, znovu se zastával českého národa v akademických disputacích zvaných Quodlibety. Žádný ryzí Čech nemůže být kacířem, což prokázala již minulost. Láska k vlasti má všechno převyšovat tak, abychom za vlast bojovali nejen slovy, nýbrž i činy. Pravda nade vším vítězí. Neřestné je nevzepřít se lhářům. Až Mahel to vše komentuje slovy, která 70 let před ním už vyslovil T.G. Masaryk, že tady vznikal moderní český národ, jeho sebevědomí, víra ve vlastní síly. Napětí a konflikty ve společnosti však postupovaly, rostly, neboť mocenské vrstvy odmítaly vidět obecný lid jako lidi s právem na důstojný život. Jeroným se začal také soustředovat na Wycliffovskou tezi o povinnostech světské vrchnosti řídit a spravovat duchovenstvo podle morálních principů. To, že Husa a Jeronýma
podporovala většina českého národa, mělo nesmírný význam. Při každé nebezpečné situaci se Jaromír hájil dobře a několikrát, jak už jsem zmínila, z nebezpečí uniknul. Podle lži byly proti němu používány i na Kostnickém koncilu, kde Jaromír v jednu chvíli zvolal: lidé jste, ne bohové. Byl prozkoumání všech pravd a členy Kostnického sněmu při jediném slyšení obviňoval a sebe nehájil. Poslední slova Jaronýmova vyjádřila jeho přesvědčení, že byl dobrým křesťanem. Vše, co hájil v disputacích jako věrný obyvatel Českého království, bylo k jeho dobru a užitku, a ne naopak, jak tvrdila obvinění. Nikdy však nebude souhlasit s pýchou a světskými marnostmi prelátů, kteří obracejí dědictví Kristovo na svou pýchu, chloubu, aby měli koně čisté, domy a dvory krásné, roucha drahá a pěkná, nedávají se toho chudým. A nakonec znovu připomíná Jana Husa jako opravdového hlasatele evangelia. Je obrněn stálostí ten, kdo neodstupuje od poznané pravdy. Děkuji vám. Já děkuji paní doktorce Neudorfové za tento příspěvek. A dalším přednášejícím je Vladyka Krištof, emeritní metropolita pravoslavné církve v Čechách a na Slovensku, který se věnuje jak mistru Janu Husovi, tak Jeronýmu Pražskému. Soustředí se na neznámé skutečnosti života Jeronýma Pražského. Děkuji za slovo. Vážení účastníci semináře, myslím, že se do toho děkala vůbec ten, kteří jej připravili. Neboť to je pro nás, že tu jsme veliká událost, protože to právě bylo dnes 30. října, kdy to, co paní doktorka říčila, se stalo v Kostnici skutečností, kdy veliký muž, filozof, mistr svobodných umění, Jeroným narozený ve městě pražské, proto pražský, naposledy vydechl. Počítáme to přesně dnes. 60 let. Já jsem velice dojat tím, co paní doktorka říkala, a vůbec si nedovolím k tomu plastickému zvýčení toho, proč naši předkové našli jenom mistra Jana Husa, ale i Jeronýma Pražského jako osobnosti, které nám všem pomohly znovu ustanovení českého státu a kteří nám si stále připomínají to, že všichni lidé všech jazyků jsou před stvořitelem rovní. A chtěl bych se právě inspirován tím, co jste říkala, věnovat poznámkám, které tu mám. V prvé řadě by měly vést tomu hlubšímu pochopení situace, které se naši předkové ocitli na počátku, na konci 14. století, na počátku 15. století, kdy to nebylo ještě tak dlouho, kdy křesťané byli jenom křesťané, kdy nebylo žádných římských katoliků, nebylo žádných, to potrvá, pravoslavních, kdy nebyli žádní evangelici a další denominace křesťanské, kdy opravdu byli jenom křesťané. Toto vědomí myslím, podle těch všech ukazatelů, které máme, a paní doktorka je citovala, ty hlavní prameny poznání osobnosti Jeronýma Pražského, to myslím, že
jaksi v pozadí u něho bylo, jo. Jak si přehlížel to, co dnes mnohí nedělají, přehlížel konfesní zájmy na teologické školy a viděl, podobně jako mistr Jan Hus, evangelium Ježíše Krista a pravdu, kterou evangelium obsahuje. A to myslím je také to, co souvisí s univerzáliemi. To nazvala velký spor středověku, to opravdu byl velký spor a myslím, že dodnes není úplně vyřešen, protože to základně, že univerzálie, sunt realia, to, co zastával Jeroným Pražský, odporovalo tomu, co nominalisté si se snažili dokázat, že oni univerzálie sunt nomina. Kdybychom byli konkrétní, tak máme tady skleničku a ta sklenička pro Jeronýma Pražského je něco reálného, existujícího. Pro soudce Husova, kardinála Piera Dáje, ta sklenička jaksi není úplně tak reálná. Ona jenom je nazvaná skleničkou, protože takových skleniček na světě je tisíce. Proto to nazvání sklenice je pouze jméno a my si můžeme pod to jméno dosadit to, co uznáme za příjemné, hodné, užitečné. Je to cesta, která vede k současnému relativismu všeho, včetně pravdy, včetně mezilidských vztahů, které se stávají relativními a dostáváme se do situace, když přestáváme relativizovat, tak vypadáme jako lidé málo vzdělaní a málo kultivovaní, protože dnes ten opravdu, co je na výsluní, dokáže všecko zrelativizovat, nic prostě nezůstane, prostě žádná pravda není, žádná historie není, žádný národ není. Proto tady jsme, že abychom vyjádřili, že je národ, že jsou národy a že máme k pojmu národ úctu, prostě nic není, vše je relativní. A nominalismus, který zrelativizoval to, co je v evangeliu řečeno, to je začátek toho stavu, ve kterém se dnes nalézáme a proto jsme také v úvodu slyšeli, že to, co Jeroným přinášel a přináší, je velmi aktuální. Proto člověk, podobně jako Hus, realista, věřil pevně, že existuje pravda. Věřil pevně, že slova Boží jsou pravdy. Republice 5. července je z roku 1870. Prvého vatikánského koncilu byl přijat právě proto, aby naši předkové zapomněli na památku svatých, teď už to řeknu, jak to říkali naši předkové, svatých Jana a Jeronýma mučedníků kosmických. A já osobně jsem velice rád, že my jsme nezapomněli a že jsme tu na semináři. Děkuji vám za pozornost. Metropolitovi pravoslavné církve, vladykovi Krištofovi. A dalším řečníkem je předseda Českomoravského slovanského svazu a historický badatel Petr Sinek, který se bude zabývat Jeronýmem Pražským jako učencem a dobrodruhem. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem historický badatel, mám mnohem větší svobodu než historikové. Badatelé jsou takový průkopníci, jsou sešněrováni politikou a přepsanými skripty, protože jak víte, že spousta dějin se napsala na zakázku, pak se ta zakázka obměnila, tak se napsala nová verze a další verze. A proto si třeba vážím naši paní doktorky Neudorflové, která je naší místopředsedkyní, že je
mezi historiky je takový diamant, taková perla, která na to nedbá a hledá a brusí ty diamanty a leští to, co je pod tím prachem a pod tím nánosem těch různých požadavků a manipulací. Takže za to děkuji. A pokud bychom se bavili o Jelenému Pražském, tak je potřeba říct jednu takovou důležitou věc. Budu hovořit o jednom století, o přesně 100 let, protože nelze mluvit o Jeronýmovi, aniž bychom se trošku podívali do toho prostoru tehdejší doby, jak to vlastně vypadalo, abychom nalezli souvislosti a věci, které na sebe navazují. V květnu roku 13. 16. se narodil otec vlastní Karel IV. A ten také zemřel 1378. Ve stejný rok se narodil Jeroným Pražský. A Jeroným Pražský umírá v květnu 1416. Takže to je přesně 100 let, které odžily dva příběhy dvou velkých našich předků. A on se vlastně navazuje, protože, jak už tady zaznělo, já jsem nesmírně rád, že všechny naše příspěvky jsou opravdu z každého úhlu jiné. A já jsem měl velkou obavu, do jaké míry se budeme překrývat, abychom vás v některých momentech nenudili. Tak se pojďme podívat na to, jak to v té době vypadalo, ve které Jeroným žil. Jeroným se narodil ve stejném roce, ve kterém zemřel otec vlastní. Milovaný i nenáviděný. A jak pravil ve svém životopise Karel IV., ďábel stále hledá, koho by pohrdil a nabízí lidem svastí, v nich se skrývá žluč. Již dávno předtím jsme byli jím pokoušeni, ale s pomocí Boží milosti jsme přece zůstali nepřemoženi. To se pořád odvíjí po tom díle Karla IV. A já vás trošku jim provedu. Když se roku 1340 sešel v Avignonu Karel IV. Se svým mentorem a přítelem, ambiciozním kardinálem Pierrem Siers, setrvali spolu v dlouhém rozhovoru. Ty budeš jednou králem římským. Ty budeš ještě dříve papežem. Karel IV. Se skutečně stal císařem svaté říše římské a na hlavu mu posadil korunu papež Kliment VI. Cílodním jménem Pierre de Rosiers. Karel IV. Založil nové město pražské, Jeruzalém, ale vnímeme to ve smyslu Božího města. Uplatnil zde veškeré alchymistické zkušenosti, jako astrologie, numerologie, geomantika, magie šamanů a mágů, dnes nazývané ezoterikou. V té době se jednalo o nejrozsáhlejší stavební dílo v Evropě. Povolal Matyáše z Arasu, aby vedl stavební huť, a po jeho smrti ji převzal Petr Parler. Přestavbou románské baziliky svatého Víta vzniká monumentální chrám svatého Víta. Petr Hora v toulkách českou minulostí říká, postupně uvedl do nového města 7 řeholí, přičemž vybíral tak, aby dosáhl co největší pestrosti řádů, a dokonce lpěl na tom, aby jejich klášterní chrámy se lišily svou dispozicí, aby každý měl jiný výdory specifickou tektoniku, jako by se rozhodl vybudovat v Prahy jakýsi skanzen rozmanitých typů církevních stavů. Karel IV. Intenzivně pracoval na vytvoření nového světsko-církevního centra, které se s tichým souhlasem papeže přesouvalo z Avignonu do Prahy. Snažil se dát dohromady soubor vysoce specializovaných pracovišť. Například Augustiány na Karlově pověřil studováním odkazu Karla Velikého a starogermánské tradice. Speciální pobočku jejich pražského kláštera založil v Cákách u Karlovské korunovační kaple. Tato dvě pracoviště byla v neustálém spojení a vyměňovaly si své poznatky. Emonzích poblíž staroslovanského pohřebiště na Moráni obnovil studium staroslověnských církevních textů a dbal na další rozvíjení k odkazu Cyrila a Metoděje, svaté Ludmily a sádarského Mága Prokopa. Zajistil jim kontakty do Bulharska, Ruska a dokonce do Byzance. To bylo velmi odvážné s ohledem na avignonský centralismus. Je potřeba ještě vidět, že v této době v okolí Uralu byla velká říše, která měla historii 110 000 let, jmenovala se Rasénie.
v tehdejších pramenech uváděna jako Velká Tartáje, o které se v 18. století přestalo v dějepise psát a vyučovat. To pochopitelně lákalo učence v té době, a proto pravděpodobně vidíme, že Jeroným velmi rád cestoval směrem na východ. Na sklonku Karlova života se dostala církev do schizmatu. Měla dva papeže, kteří se navzájem označovali za kacíře. Nejstarší syn Václav IV., kterého Karlovi porodila třetí manželka Anna Svímická, spravoval po otci Čechy a další území, dostavil nové město a usiloval o císařskou korunu, stejně jako jeho otec. O pomoc se obrátil na svého nevlastního bratra Zikmunda Lucemburského, takzvanou Lišku Zavou, syna čtvrté manželky Alžběty Elišky Pomořanské. Nabídl mu správu Čech a Zikmund hned začal zabírat české hrady. To se Václavovi nelíbilo a mezi bratry vznikl spor, který se vlkl přes 3 roky, v letech 1401 až 1403. Nakonec se usmířili a po smrti Václava IV. V roce 1419 Zikmund spravoval Čechy jako platný následník trůnu. Zikmund řešil v roce 1410 církevní sluznání již trojpapežství v té době a proto nechal svolat papežem Janem 23. do Kostnice konce. Ten v roce 1414 odvolal všechny 3 papeže z funkcí, přiměl je k aplikaci a 11. listopadu 1417 zvolil tu kolonu za papeže, který se nazýval církevně Martin V. To znamená, že v době, kdy koncil rozhodoval o upálení mistra Jana Husa, ale i Jeronýma Pražského, bylo papežské bezvládí a můžeme si představit a spekulovat o tlacích, které v koncilu probíhaly a intrikách, které k tomu logicky patřily. Zikmund vydal Janu Husovi glejt, kde mu zabezpečoval ochranu na cestu do Kostnice, protože v tu dobu světská moc měla velikou sílu. Upálení mistra Jana i Jeronýma se proto může jevit také jako ukázka a demonstrace síly církevní nad světskou. V takové době se odvíjel život Jeronýma Pražského, učence a dobrodruha. Uvedu jen podek. Jeroným se střetává s arcibiskupem Zbyňkem Zajícem z Habsburka, neboť v Praze dochází ke spálení Wyclifových knih na arcibiskupově dvoře. Za to zpíval pražský lid v té době proslulý popěvek, jehož autorem byl se vší pravděpodobností Jeroným. Zbyněk Zajíc, abeceda spálil knihy, nic nevěděl, co je v nich. Popěvek naráží na údajnou arcibiskupovou negramotnost. Hus exponent exkomunikován, později dán do platby. Král Václav oddálil od něho svou ochranu ruku, když mu jako panovníkovi byla církví zaručena provize z výběru odpustků, proti nímž Hus důsledně bojuje. Hus odchází z Prahy s tížiné interdiktem na venkov, kde je hostem Ondřeje z Kozího a pánu Lefu Bechynu z Lažan. Jeho hlas zaznívá pod širým nebem okolí Kozího hrádku a Krakovce. Odtud se ubírá do Kostnice. Nevíme nic o Jeronýmově mládí, snad jen to, že se narodil na Novém městě pražském. Nevíme nic o jeho rodičích a původu. Jeho otec se vší pravděpodobností jmenoval Václav, neboť v projevu při Jeronýmově bakalářské determinaci je Jeroným nazýván synem Václavovým. Můžeme se také domnívat, že Jeroným pocházel z měšťanské rodiny, nikoli z rodiny selské, jako například Bohuslu. Někteří autoři označují Jeronýma jako syna Zemanského. Přízvisko pražský se dá spíše nasvědčovat pražskému městskému původu. Bezpečně víme, že byl Čech. Když byl později v Paříži, užil stipendia rektora Sorbony Vojtěcha Reňka z Ježova, učeného a proslulého Jihočecha, který toto stipendium určil pro českého studenta v Paříži či Oxfordu. Jeroným byl především křesťanem, v pravém slova toho slova. V době Jeronýmově už bylo i na nejvyšších místech církevních dosti těch, kteří byli křesťany jen podle jména. Jeroným byl aktivním křesťanem, snažícím se dobrat podstaty Kristova učení, odtud jeho učenická bádavost, a tuto podstatu uplatňovat v životě nejenom sám, ale i prostřednictvím všech lidí, které se snažil k této podstatě rovněž přivést. Odtud jeho sepětí s praktickým životem. Na studiích v Praze na vysokém učení se seznámil s Janem Husem. V roce 1398 ukončil studium s titulem bakalář a odjel studovat do Oxfordu.
Zde se seznámil s učením anglického reformátora Jana Wyclifa, Johna Wyclifa, a po ukončení studia přivezl z Anglie Wyclifovy spisy. Byl mistrem 4 univerzit, Paříž, Heidelberg, Kolín nad Vínem, Praha, a v roce 1403 se vypravil do Palestiny a Jeruzaléma. Od roku 1407 působil jarmým na Pražské univerzitě. V roce 1410 byl už opět ve Vídni, kde jej uvězněli a obvinili z kacířství, ale soudu se vyhnul útěkem. O dva roky později se účastnil odpustkových bouří v Praze. Přání poznat zvláštnosti pravoslavné bohoslužby v roku 1413 přivedl na Rus a Litvu, navštívil také polské země. Jako zastánce Wyclifa Jana Husa byl pronásledován. Byl se na Husnický koncil, ale v květnu 1415 jej uvrhli do žaláře a byl souzen. Byl upálen na stejném místě jako Hus necelý rok po Husově popravě. Vedle Jana Husa ho uctívá jako mučedníka nejen církev Československá husická, ale též starokatolická církev v České republice. Hus byl přítelem Jeronýmovým. Jejich životní cesty si byly podobné a v momentu smrti zcela shodné. Lišili se zejména v tom, že Hus byl člověk poutaný svým životem v Pražské univerzitě a hlavním duchovenským a kazatelským povinnostem. Jeroným naopak byl člověk jakoby v odkrývání zásad pravdy ustavičně hledající a v tomto hledání vázaný na časté cestování a pohyb po světě. Nasvědčuje tomu i jeho životní heslo. Pohrnati nebezpečí, nepodlehnouti ohni, jíti vstříc ranám, vytrhovati si z radostné a rozhalené hrudi nepřátelské šípy. Při čtení tohoto životního kreda nás dojímá jeho druhá část. Ohni podlehlo jen tělo, neochvějné zásady, ducha nám stále září vstříc. Stojíme u prvého klíčového bodu Jeronýmova života, její univerzita. V Zlíně univerzitní půdy se u Jeronýma zrodily základy jeho učeneckých i životních zásad. A pomohlo tomu několik okolností. V prvé řadě to, že se seznámil se spisy a zásadami oxfordského profesora Johna Wyclifa. Mistr Jan Hus dokončil přibližně v době, kdy se stal Jeroným bakalářem, opis 4 filozofických Wyclifových traktátů. Často si klademe otázku, proč právě Wyclifovy názory ovlivnili do takové míry tehdejší vzdělance v Čechách a nejenom vzdělance. Wyclifovo stanovisko dovoluje kritiku církve i společnosti. Kritiku církve, jejíž mravoučné zásady zcela poklesly a současně upadly do služebnosti feudalismu. Nebylo to jen dvojpapežství, pozdní trojpapežství, které výrazně signalizovalo, že z církví západní oblasti křesťanstva není něco v pořádku. Je ovšem logické, že ochoří-li hlava, ochoří většinou i ostatní půdy těla. V Čechách zcela zjevně dochází ke značnému poklesu církevní autority díky nadměrné nepřístojnosti v chování příslušníků kléru všech vrstev. Mravy příslušníků vyššího i nižšího kléru nabyly už takového rázu, že se staly terčem posměchu i vážného poukazování všech vrstev obyvatelstva. Byl to právě nově graduovaný bakalář Jeroným, jen se patrně na jaře roku 1399 vydal z Prahy přes Německo a dále do Bruselu brát i Kleist. Odtud pak přes kanál La Manche do Anglie a lodí potomže do Oxfordu. Byla to Jeronýmova první zahraniční cesta. Víme, že náš hrdina velmi rád cestoval. Zde jsme u druhého klíčového bodu jeho života. Cesty jsou pro Jeronýma vždy osudovými a nakonec i osudnými. Nikdy však necestoval jen pro zábavu. Vždy pro nějaký hlubší smysl. Poprvé jel tedy poznat učení oxfordského pedagoga přímo k pramení a odtud také dovést jeho spisy. Jeroným brzy poznal podstatu Wyclifova učení. Je příznačné pro jeho nesmírně rozvinutý smysl dobrat se podstaty všeobecné, že se snažil z Wyclifismu vytříbit to nejryzější. Poznal, že pro obrodu církve při zachování jejího významu a podstaty, a to je opět příznačné jak pro Jeronýma, tak i pro Husa, kteří nechtěli církev zrušit, nýbrž obrodit, jsou nejdůležitější Wyclifovy reformy sociální, a to takové, které nutně vycházejí ze snah po obrodě v lůně církve. Jeroným hledá. V roce 1403 ho nacházíme na cestě k Božímu hrobu. Podruhé se vydává do Palestiny koncem roku 1407 jako průvodce královského lovčího Filipa Louta z Dědí. Proč v tak krátké době navštěvuje svatou zemi po dvakrát? S
Sotva asi byl zde podruhé jen jako dvorný průvodce krajinského lovčího, byť jako tlumočník a člověk znalý světa. Už jen z toho důvodu, že byl spolu s Husem a mistrem Jesenicem jediný z rozhodných zastánců tří hlasů pro Čechy na Karlově univerzitě. Jeroným hledá pravdu. Cesta k Božímu hrobu vedla přes Byzant, tehdy ještě svobodné císařství, odolávající moci Turků. Byla to pravoslavná Byzant. Víme také, že Wyclef měl sám velkou úctu k pravoslavným Řekům. Jeronýmovy výroky o pravoslavných Řecích jsou velmi zajímavé. Kostnici například prohlásí, že Čechové jsou potomky Řeků a sotva tím myslí Řeky antické. Zde už zcela zjevně poukazuje na vztah Čechů k pravoslaví. Jeroným v Byzanci nachází odpověď na otázky hloubavého nitra, týkající se nápravy v západní církevní oblasti, správného vztahu mezi filozofií a teologií a v neposlední chvíli jistě i zásad společenského soužití. Patrně už na této cestě, přesněji dvou cestách roku 1403 a 1407, setkává se Jeroným s pravoslavným ritem a poznává, že východní liturgie stále zachovává podstatu původního ritu křesťanského. Zřejmě také poznává větší sepětí duchovních s věřícími laiky, než je tomu v oblasti západní. Husův nejlepší přítel seznamuje samozřejmě druha se všemi svými poznatky. Proto nacházíme nejenom v některých husových dílech, ale i v celé věroučné základně husitství zřetelné prvky pravoslavné. Tyto cesty za pravoslavím jsou současně předělem Jeronýmova života. O 5 let později ho nacházíme na dvoře polského krále Vladislava v Krakově. V uplynulých zmíněných 5 letech prožil pražský mistr mnoho rušného, podnětného i bouřlivého. O nich 5 letech, zejména v jejich závěru, stalo se mnoho pohnutého nejen v životě Jeronýmově, ale i v životě jeho přítele Jana Husa a celého českého národa. V letech 1406 a 1407 působí Jeroným na univerzitě v Kolíně nad Rýnem a později v Heidelbergu, kde proklamuje na veřejné disputaci zajímavý názor o utváření božího světa. Tak, jako spolu souvisejí 3 božské osoby v nerozdílně trojice a přitom znamenají každá vlastní kategorii božství, tak také při své odlišnosti spolu vzájemně souvisejí nejen lidé, ale i všechny bytosti, přírody živé i předměty přírody neživé. Boj proti Wyclefismu v Čechách vrcholí. Pražská univerzita, ustrašená papežskou neústupností, odsuzuje 45 článků oxfordského mistra jako bludné s tím, že si vyhrazuje právo posouzení. 3. ledna 1409 na veřejné disputaci Quodlibetu zazářil Jeronýmův řečnický výkon. Zde veřejně a poprvé spojuje úsilí boje za odhalení správného jádra Wyclefova učení ve smyslu všeobecné nápravy v církvi s vlastenectvím, ústícím ve snahu vybojovat Čechům prvenství ve vedení pražské univerzity. Mluví o svatém českém národu, o službě vlasti, o úsilí zachovat ryzí jméno českého království za hranicemi proti cizáckým pomluvám. Vyhledáme-li pravdu, musíme ji nejenom poznat, ale také hájit. 6 let před kostnickým procesem zaznívá myšlenka zvonu pravdy, vyústující ve známé Husovo braň pravdu až do smrti. Když se Václav odvrací od Husa, odchází mistr Jan, jak už řečeno, na venkov a později do kostnice jí sa odhodlán odvolat, to už jenom k Bohu. Jeroným má před sebou ve svém životě snad cestu nejdůležitější. K Rusenu, to je pravoslavným obyvatelům Bílé Rusy. V březnu roku 1413 nacházíme Jeroníma na dvoře polského krále Vladislava v Krakově na pozvání Vladislavovo i jeho bratra litevského knížete Witolda. Historikové se liší v názorech na důvod Jeronýmovy cesty do Polska. Někteří jej vidí v diplomatickém poslání, jímž česká šlechta oddaná Husovi hledá přirozeného slovanského spojence. Jiní hovoří o osobním zájmu Jeronýmovu bez hlubšího udání důvodu. Sledujme však dále směr Jeronýmovy cesty. Přijímá s radostí pozvání knížete Witolda k tomu, aby ho doprovázel na Bílou Rus, kde chtěl Witold vyřešit s mírem nějaké nesrovnalosti mezi korunou a pravoslavnými poddanými. Když dorazili do Vitebska a vyšla jim vstříc dvě procesí, jedno dominikánských mnichů s ostatky svatých, druhé pravoslavných mnichů s ikonami, Jeroným opomíní dominikány
pokleká a uctívá pravoslavné ikony. Obrazy schizmatických rutenů jsou věrnýma ve větší úctě než svaté ostatky dominikánské. Bohužel tento čin znova uspíšil Jeronýmovi cestu na hranici. V kostnické žalobě je mu vytýkáno, že se k bludu nevěry zase přivést usiloval jest. Tato věta nasvědčuje tomu, že Jeroným úplně chápal podstatu pravoslaví a že s ní zcela souhlasil. Kostnický žalobce používá obráceného slovníku. Nevěra je pro něho vírou pravoslavných. Také ve Pskově se Jeroným účastnil pravoslavné bohoslužby, v pokleku uctíval svaté dary a zřejmě také přijímal. Zde je jasná odpověď na důvody Jeronýmovy cesty. Další seznámení se s pravoslavím, tentokrát u pravoslavných Slovanů. Naskýtá se samozřejmě otázka, do jaké míry si Jeroným uvědomoval význam cyrilometodějské mise, zdali si byl vědom toho, že jeho předkové byli vlastně pravoslavní. Jeho výrok o tom, že Čechové jsou potomci Řeků, by tomu plně nasvědčoval a současně jako by se jim Jeroným zavazoval pro svou budoucí činnost na božím mír. Jeroným byl také vynikajícím hudebníkem a znamenitým, nadšeným zpěvákem. Setkal se ve Vitebsku a Pskově jak se zpívem lidovým při bohoslužbách, tak i se zpívem klirosových kůrových zpěváků. Proto také doporučuje duchovní zpěv, který preferuje při bohoslužbě mimo ní. I tento rys je pro pravoslavní typický. Zbývá se ještě zmínit o poslední fázi Jeronýmova života. 4. dubna 1415, 4 měsíce po Husově zatčení, objevuje se v Kostnici. Hus výslovně v jednom listu z vězení varoval Jeronýma i Jana z Jesenice, aby do Kostnice neodcházel. Jeroným se však o obsahu listu nedověděl, byl patrně koncem roku 1414 opět v Krakově. Chtěl zřejmě na pomoci intervenci pana Lacka, skrabář u krále Vladislava, v Husův prospěch, a také být znovu u svých pravoslavných bratří. Poslední Jeronýmovo slyšení bylo 30. května 1416. Kardinál Ostýský Jan Brodný, Devevis, obvinuje Jeronýma, podobně jako byl obviněn i Hus, nejen z kacířství, ale i z jeho důsledku v podobě provokování lidí k revolučním činům. Jeroným opět vyznává, že věří ve církevních předpisů, hrdě se však v tomto bodě obžalo vyhlásí k odkazu Husovu. Je odsouzen. Na cestě k hranici zpívá vyznání víry, litanie a mariánskou píseň. Pak řekne německým lidem kolem sebe. Milované děti, jak jsem právě zpíval, tak i nejinak věří. Toto vyznání je má víra. Umírám nyní, protože nesouhlasím s koncilem a proto, že netvrdím, že mistr Jan Hus byl spravedlivě a řádně koncilem odsouzen. Vím totiž dobře, že byl opravdovým hlasatelem Evangelia Ježíši Krista. Katovi nařídil zapálit oheň před ním. Kdybych se ho bál, nikdy bych sem nebyl přišel. Zaspívá. Do rukou tvých, pane, poručím svoji duši. Pak povzdechne. Bože Otče, odpusť mé hříchy. Děkuji za pozornost. Já děkuji panu předsedovi Petrovi Sinkovi. Přednáškovou část uzavře spisovatelka Lenka Procházková s tématem Ten druhý, který nám jistě přinese nečekaný a inspirativní pohled na Jeronýma Pražského a jeho dobu. Děkuji za slovo. Já jsem tam svůj příspěvek přejmenovala, takže doufám, že nebudete pokládat za kacířství, že se jmenuje Evangelium podle mistra Jeronýma. Já si k tomu ještě stoupnu. Drahý mistře Jeronýme, dnes je to 600 let ode dne, co jste statečnou smrtí opustil svět náš nezdejší. Chtěl jste obhájit učení mistra Jana a veřejnými listy jste žádal kardinály, aby vás vyslechli. Místo toho
vás dali zajmout a násilně jako hrdelního zločince přivléct do kostnické cely. Ze svobodného obhájce poznané pravdy jste se tak stal dalším obžalovaným z kacířství. Ani jiskrný dar slova a vaše neobyčejně rozsáhlé vědomosti a pronikavé myšlení nemohly zdolat nízkost těch, kteří místo argumenty přesvědčovali své kritiky právem útrpným. Rozsudek vám byl zřejmý už během dlouhého surového věznění. Podmínky, za kterých jste mohl přežít, jste také znal. Proč jste je nepřijal? Proč jste se rozhodl následovat svého přítele a spolupracovníka i ve smrti a stát se druhým nevinně upáleným pro tutéž věc? Odpověď je prostá. Ta věc, která svým významem přesáhla horizont lidského života. Pokáním byste tu svatou věc zpochybnil. A tak jste přijal úkol stát se pečetí Husova novátorského odkazu, ke kterému jste mohutně přispěl svými poznatky. Stát se pečetí, vydat se ohni na stejném místě, jako před rokem on, si žádalo velikou pokoru a velikou oddanost poznané pravdě, ale také hlubokou důvěru v ty další, v ty, co zůstávají naživu. Jasnozřivou důvěru v to, že i oni přijmou s pokorou svůj úkol a stanou se strážci té pečeti. Spíše intuicí než rozumem jsem se pokoušela vnořit se do vašich myšlenek, které vám v oné poslední noci ve vězeňské kopce odpíraly spánek. Vytušila jsem váš pocit nesmírné osamělosti. Kroky stráží za dveřmi jí dodávaly na intenzitě. Snad do vaší cely doléhaly i zvuky kostelních zvonů, které mechanicky ukrajovaly čas zbývající do rozbřesku. Zalidnil jste svou osamělost vzpomínkami? Nebo jste je, když k vám přilétali nevolané, vypětím vůle zaháněl jako pokušitele poslední? Držel jste lano svého rozhodnutí modlitbami? Přenesli vás temnou nocí a napříč časem do Getsemanské zahrady, abyste poslední hodiny prožil po boku Ježíše? Jeho osamělost, úzkostná osamělost bdícího uprostřed spáčů v evangeliích dojímá lidskou hloubkou příběhu. A vy jste, mistře, Jeronýme, evangelia znal na spaměť. I Jeruzalém jste znal. Dvakrát jste jej navštívil při cestách za poznáním. Ocitl jste se tam po třetí, v té dlouhé osamělé noci. Překročil jste spící učedníky a usadil po boku mistra z Nazareta? Pokud ano, už jste nebyli osamělí, ani vy a ani on. Sdílená pravda má přece mnohem větší energii než sdílená úzkost, protože pravda hledí do budoucna s odvahou. I o tom se mluví v evangeliích, tedy dobrých zvěstech. Vy, přemýšlí mistře Jeronýme, jste jejich smysl pro opravdovější život lidí pochopil navzdory církevním úpravám a vynechávkám.
nebyl jste kněz, takže nás nenávistní členové koncilu nemohli ponížit jako mistra Jana odsvěcením. Kacířskou papírovou čepici jste si hrdě nasadil sám. Tím svobodným gestem jste vyjádřil kolem stojícím loutkám v drahých hábitech své hluboké pohrdání jejich hrou. A pak jste té šmíře v rolích soudců předvedl, jak umírá muž, když v souladu se svědomím završuje svůj životní úkol a stává se pečetí. Drahý mistře Jeronýme, teď následuje dobrá zvěst pro vás. Vaše naděje a jasné zření věcí budoucích se brzy naplnily. Husovo učení, na kterém jste se podílel a které jste spečetil svou smrtí v plamenech, uchvátilo smýšlení Čechů a sjednotilo je jako boží bojovníky pod praporec s kalichem. Svou víru a právo na ně ubránili proti pěti křížovým výpravám. Ta slavná epocha českého národa dodávala sebevědomí a inspiraci i generacím dalším. Také cizozemští učenci a hledači pravdy čerpali sílu z myšlenek české reformace. Ovšem ti, na které jste v Kostnici opovržlivě křikl, jste jenom lidé a ne bohové, se nepoučili a nepolepšili. Jejich nadutost, hamižnost a touha pomoci kráčela dějinami Evropy jak vlastním záhumenkem. Kosila vzpůrné hlavy, rodiny a celé rody hubila plevelem nenávisti i národy vzájemně hnala proti sobě. Těm nejodolnějším vůči lži a nejvěrnějším poznané pravdě, ke kterým patřil především národ náš, vypálila církev znovu cejch kacířů a trestala je ohněm a mečem. Nechci vás ale držet v úzkosti, mistře Jeronýme, vězte, že Češi i to plošné násilí přestály se vztít. Nezavrhli svědomí ani své předky, zůstali strážci pečeti. Nevyměnili rodný jazyk, který vám byl tak drahý pro svou líbeznost a skrytý význam slov za cizí mluvu. V době národního obrození se české země znovu staly dějištěm zázraku. Ten zázrak však opět způsobili lidé. Lid obecný, v jehož charakter jste pevně věřil, a také vzdělanci, které jste navždy povolal pro službu pravdě a vlasti. Právě v epoše českého národního obrození se znovu vzkřísilo i vědomí slovanské vzájemnosti. Stará utkvělá myšlenka, která už vás podzbuzovala k hledání a nacházení společných kódů a principů, se znovu vynořila. Drahý mistře Jeronýme, vzpomínáte, jak jste dny a noci trávil v sedle nebo v rychlých povozech při cestách do Polska, Litvy a na Rus, abyste poznal pravoslaví? Dodnes se vedou učené debaty o tom, zda jste jeho věrouku, která vám připadala mnohem bližší evangeliím než římské katolictví, přijal za svou, anebo zda pro vás byla jen další inspirací k reformám. Ani dnešní seminář na tuto otázku nenajde pravdivou odpověď, neboť do tajných věcí mezi Bohem a jeho člověkem ostatní nedokážou nahlížet. Drahý mistře, mluvila jsem o národním obrození,
které zpevnilo páteř Čechů především odkazy na národní historii a na její soustažnost k budoucnosti. V té době se nejen vaše a Husovy spisy, ale i díla dalších géniů reformace, například Jana Amose Komenského, znovu stala aktuálními. Jejich nadčasovost spočívala a stále spočívá v ideji, že aby si lidé byli rovni a dokázali ve svornosti nastolit ono království Boží na zemi, musí mít zaručené právo na hledačství, na vzdělání, neboť svobodný rozlet lidského ducha smí omezovat jenom lidské svědomí, nikoli vnější zákazy. Epochou národního obrození byste byl nadšen, mistře Jeronýme, a kdyby fungovala reinkarnace, jsem si jista, že vaše převtělení by mělo jméno Karel Havlíček Borovský. Pro český národ a jeho osud je příznačné, že v každé těžké době, kdy odhodlanost lidí skomírá a množství kvůli snadnějšímu živobytí národní zájmy zrazují, se ti silnější a předvídavější opřou o odkaz mrtvých předků jako o pevnou zeď a potom silou poznané a sdílené pravdy pozvedají malověrné a zhromažďují nerozhleděné k úkolu, který je pro českou zemi dědičný. Takovým mužem byl i první československý prezident, zakladatel suverénního státu profesor Tomáš. Dlouho předtím, než republika vznikla, už pro ně vychovával lidi v budoucí občany, v demokraty, v humanisty a vlastence. Na prezidentskou standartu dal umístit Husovo heslo Pravda vítězí. Vypadalo to tenkrát, že dějinná krušnice je konečně zdárně uzavřena a že nás čeká jen práce uvnitř kruhu, především usilovná práce sociální a osvětově kulturní. Musím vás ale znovu zarmoutit, mistře Jeronýme, neboť ta pravda nezvítězila na dlouho. Už za 20 let nás Jidášové zradili a prodali naši demokratickou republiku jako odpustek pro cizí hltavost. Ale vám, drahý mistře, nemusím říkat, že pravda ze světa nezmizí, pokud nezmizeli lidé, kteří hledají cestu k ní v každé době, ale především v časech zlých, se tito poutníci s přízněný volbou vydávají po stopách pravdy. Je to nekonečná pouť, ale jediná důstojná lidské bytosti. Právě proto je její pěšinka tak úzká, křivolaká, a mnohdy mizející mlze. Zatímco lež mašíruje po rovině a ještě si k tomu bubnuje a nazývá se pravdou. Zatím se ale ještě nikdy nestalo, že by lež, prosazovaná a udržovaná násilím, dokázala pozvednout lidskou mysl. A pokud ano, tak jedině k odporu. To se prokázalo i v době války, která tehdy zachvátila téměř celý svět. Odpor proti ní se nakonec jednotil, ale stálo to desítky milionů životů. Mnozí z těch, kteří světovou válku přežili, však ztratili víru v Boha. Jiní se domnívali, že v souboji s peklem zemřel.
Vnímám vaše rozhořčení, mistře, a chci je rozptýlit, protože ani nevíra mnohých v existenci Boha nezničila jejich víru v člověka. Ani odvěkou touhu hledat přesah lidského života válka nezabila. Jsem si jistá, že vaší zvídavosti bude imponovat zpráva, že lidé při hledání pravdy získali hybné schopnosti andělů, když vymysleli a vyrobili stroje létající až k měsíci. Teď ale odezírám vaši otázku, zda tento pokrok lidského bádání a umu sjednotil všechny muže a bratry a sestry spojil sesterstvím. Moje odpověď, mistře, je dvoustupňová. Nejprve vás potěší dobrou zprávou, že právě vaši milovaní Češi se v té době před necelými 50 lety opětně inspirovali starou ideou o svobodě názoru. Karlova univerzita, na níž jste působil a vychovával učeníky, se tak znovu stala centrem filozofických disputací, na které přijížděli hosté z celé Evropy. Nadšení studenti se postarali o šíření poznatků přímo v ulicích Prahy. Podobně jako kdysi nezbední bakaláři, pro které jste byl vzorem vtipu a odvahy, i tito jejich následníci pořádali průvody masek, zpívali posměšné písničky a žádná kritika stávajících pořádků a mravů jim nebyla cizí. Brzy je podpořili i umělci a další veřejně činné osobnosti a v krátké době i lid obecní. A pak jsme znovu v Čechách prožívali zázrak sebevzkřícení národa. Zasáhl i mysl konšelů. Někteří odstoupili, jiní konšelé národní zájmy podpořili a začali pro ně pracovat. Dodnes vzpomínáme na tu euforickou dobu, kdy jsme se znovu stali středobodem světa. Ta špatná zpráva ale je, že to nevyšlo. Prý to byla nevhodná rebelie. V Čechách je to z hlediska mocných okolního světa pokaždé nevhodná rebelie. A přitom nám jde stále o to samé, i když pojmy se obměňují. Snad, kdyby nás bylo víc, nebo kdyby naše země byla ostrov, ale z ostrova bychom nemohli Evropu inspirovat. Říká se, že jsme jejím srdcem. Taková obrovská odpovědnost a tak nepatrné možnosti chránit krevní oběh Evropy před skornatěním. Odpusťte, mistře, zapomněla jsem, s kým mluvím, a navíc při jaké příležitosti. 600 let střídavě zapomínáme a zase se rozpomínáme na tu osudovou odpovědnost. Je to jako podzemní řeka. Nevidíme ji, ale víme, že tu je. Cítíme pod nohama rytmus jejího proudění, který je v souzvuku s rytmem skrytým v hlubinách naší paměti. Někteří tomu takto měru chtějí uniknout a utíkají k jiným řekám, aby se vyvázali. Ale země je kulatá, takže nakonec... Proč se směje tady střed? Opravdu je to koule. Čestné zlo. Dokonce i církev už to uznala. Pár lidí sice nejdřív upálila, ale pak pochopila svoji omezenost a svoje tehdejší meze. Ale teď jí znovu narostl hřebínek, zvlášť hodnostářů, co úřadují u nás v Čechách. Představte si, mistře Jeronýme, že si nedávno katolická vrchnost vyhandlovala do vlastnictví statky, o které přišla dějným vývojem. A tak má z čeho podplácet končely. Toho království božího na zemi
jehož mravní principy jste hájil i před koncilem, jsme tady pořád nedosáhli. Nerovnost lidí trvá, chudoba se šíří světem jako mor a nezodpovědnost mocných vzbuzuje úzkost. Hegemonem se stává lež a pravda už znovu stojí na hranici, jak kacíř proklatý. Varovné hlasy těch, kteří si uchovali svědomí a zdravý rozum, se zatím nespojují v chór a slábnou ve svém osamění. Tentokrát má lež dlouhé nohy a umí kráčet i pospátku. Snaží se přepsat historii dávnou i nedávnou. I u nás v Čechách už se lež nakročuje, aby nám rozbořila tu zeď, o kterou se po dlouhé generace opíráme a z které čerpáme sebevědomí a odvahu. 600 let po vaší hrdinské smrti, mistře Jeronýme, stojíme my Češi, které jste ustanovil za strážce pečeti, zase před úkolem. Je tak veliký, až z toho mrazí. V duchu však slyším vaši úžasnou otázku. Abyste čekali, mý drazí, že váš poslední úkol bude malý. Děkuju. Děkuju a kláním se. Tímto se uzavřela přednášková část a nyní otevíráme prostor k otázkám a diskuzi. Prosím, pokud můžete mluvit z místa, nebo jestli chcete mikrofon, tak přijďte sem. Já jsem chtěl poděkovat všem řečníkům a mám dvě malé otázky, které začnou jistě záplavu vodopádu velkých otázek. Vy jste říkala, paní doktorko, že v Praze bylo v té době 30 až 40 tisíc obyvatel a 100 tisíc studentů. To je, já jsem slyšel právě 100, tak... To bylo maximálně přeřeknutí, jo, ale já jsem se lekl, že to by bylo víc než dneska. Ne, musela jsem říct 10 tisíc. Mám to tady napsané. No a to bude? A to nic, já musím, abych si to ujasnil. A potom ještě mám druhou otázku. My se celý život učíme o těch odpustcích. A já bych se rád zeptal, jak se předpokládalo, že by to vlastně fungovalo v praxi? Protože vy jste si kupovala dopředu už to odpuštění hříchu. Co by bylo za instituci, kam jste se po spáchání toho hříchu obrátila s tím odpustkem, aby vám bylo odpuštěno? Jestli byla taková instituce ustanovena, nebo jak to vlastně mělo fungovat? Původně, a teď budu mluvit s odkazem na mistra Jana Husa, který tuto otázku rozebíral velmi podrobně v některých svých spisech. A on zdůrazňoval, že tedy takhle ještě bych měla předeslat, že původně v křesťanství mohlo se odpustit jenom jednou za život. Jo, že to bylo něco, kdy se člověk rozhodl, že změní svůj způsob života, že napraví hříchy, které spáchal, a už je nebude páchat. Jestli toto jednou bylo ještě v době Husově, tím si nejsem jistá, ale Hus právě mluvil o tom, že odpustit
nemůže papež ani kněz, že odpustit může jenom Bůh, a to jenom právě za předpokladu, že se člověk rozhodne, že ty hříchy, nebo vůbec hříchy, nebude už páchat, a hlavně, že napraví hříchy, které spáchal, což byl potom akt velmi komplikovaný a vlastně to bylo úplně něco jiného, než co hlásala církev od toho 14. století, jak to bylo ve 13., ve 12., nevím. Takže a myslím taky, že už to bylo velmi pokřivené. Takže asi takhle. Stačí nám to, nebo? Dovolím si? Ano. Nestačí? Nestačí. Protože vy jste mi to vysvětlila tak, jak by to mělo být podle třeba Husa nebo jeho žáků a kolegů, ale jak to měla ta katolická církev vymýšlet? No tak to už bylo naprosto pokřivené, a řekla bych tvrdé, protože jak prodávala odpustky, tak to bude... Já chápu, ale teď já jsem si koupil ten odpustek, jo, udělal jsem hřích, kam jsem spěchal, aby mi bylo odpuštěno, do jakého úřadu? Ne, už jste nikam nespěchal, zakladil jste a tím to skončilo. A když jste spáchal nový hřích, tak podle velikosti jste opět zaplatil. Ale budete se divit, oni se prodávají odpustky i v současnosti. Já nevím, jak to je tady, ale ve Španělsku je to úplně normální. Já jsem se, nevím prostě, no, prosím, Turko. Jo. Já bych jenom krátce... Turko, pan papež František při některém ze svých projevů vyhlásil akci prodávání odpustků. Já jsem tuto věc slyšel asi před rokem televizi. Ještě v krátkosti zareagoval. Víte, ono to 14. století, my si to pořád představujeme tak, jak to tady bylo vyobrazeno, že to bude něco hrozného. A jenom pro představu, z tehdy existovalo asi tak 3x až 5x nižší daňové zatížení obyvatelstva než je dnes. A ten odpustek, to bylo předplatné na hřích. Víte, to jste si předplatil a pak jste tady vyhodnotil, že už jste si vyčerpal ten kredit, tak jste si šel dobít. Kdybych to parafrázoval na dnešek. Prosím další dotazy. I Lenčín samozřejmě, ten poslední. Jenom si myslím, jestli tam nezazněla jenom drobná nepřesnost. Že Lenka říkala, že vlastně ta katolická církev, že si znova vydobila to, co vlastnila. A já bych jakoby... O co přišla. Ale ona jestli to vůbec někdy vlastnila, jako tu velkou část, protože pokud vy, tak ona to dostávala jenom... Jasně. Ale aby to tady dobře zaznělo, že vlastně i ta církev dneska zhodla to, co nikdy ve skutečnosti nevlastnila a dostávala pouze od těch vladařů využívání. No, prostě. Nebylo to takové to klasické vlastnictví, jako známe dneska. A potom druhou věc. Vlastnila. No i a právě. Josef II., český král a císař římský, tak ten prostě skonfiskoval v Rakouské říši tehdy 720 klášterů, jak tedy mužských, tak ženských, a skonfiskoval kláštery, které nazval, že mniši a jindřišky nedělají nic užitečného pro společnost, že prostě žijí jako pro sebe. To byl vlastní svět, kde si vždycky vychovávali kolem 7-10 následovníků, na to byly školy, ale ty školy vlastně většinou někdy ano, nebyly přístupné ani normálně mladým lidem. Takže ta církev opravdu před touto reformou vlastnila obrovské majetky, a také vlastnila tisíce a tisíce nevolníků. A v pramenech se dovídám, spíš v literatuře, že to nevolnictví na těch církevních panstvích bylo ještě daleko krutější, než tomu bylo na šlechtických panstvích. Možná,
že jak kde, ale jako kde to bylo. Já jsem teď nedávno zažila, že tyhle ty věci, když půjdete kamkoliv do hradu, do zámku, jak jsou ty krásné prohlídky, tak se nikdy nedovíte, z čeho ta církev ty peníze nebo ta šlechta ty peníze na ty krásné stavby čerpá. A když řeknete té průvodkyni, jako proč neřekne taky tuto druhou odvrácenou tvář této situace, tak se mi stalo dvakrát, takhle já se stala drzejší a drzejší při těch prohlídkách. Tak se mi stalo dvakrát, že mi řekla jedna, to je ale mnohem složitější. No a ta druhá, ta neodpověděla vůbec. A takhle a třetí, to je nejdůležitější. Byla jsem na prohlídce s matící českou v Lorentě. A tam byla sympatická průvodkyně, ukázala nám všechny ty poklady a já jsem jí zase položila otázku, proč neřeknete něco o širším kontextu, kde ta církev brala peníze na tohle. Teď bylo přece hrozné nevolnictví, ty lidi byli utření, umírali v 35 a to všechno, jako ty výsledky jejich práce, získávala církev a podle toho žila. A ona mi říkala, to ne, nevolnictví, to ti lidé pracovali zadarmo asi tak jeden den v roce. Já jsem byla v takovým šoku a jenom jsem řekla, to snad nemyslíte vážně. A ona se odvrátila, oni nechtějí komunikovat. Děkuji za odpověď a prosím. Předtím jsem četl, bylo to myslím, učebnice dějiny státu a práva v Československu ještě tehdy a tam bylo napsané v době předovšetské 1/3 pozemkového vlastnictví vlastnila katolická církev. Zároveň preláti a tady tito vyšší církevní hodnostáři byli zastupitelé ve sněmu, jak zemských, tak generálních, ano, a po husických válkách se to změnilo a zástupce už potom tam nebyli církevní a přišla o část majetku. Vzpomínám si na poslance Bendu, který řekl raz v televizi někdy kolem roku 2012, že to chcou dostat ne k Josefovi II., ale před josefínskou dobu, tedy i ke Karlovi IV. Třeba a před Karla IV. To je celo to mě znamená. Já jsem to asi lépe nerozuměla, ale jenom chci říct, že ten věc za reformace, samozřejmě ta katolická církev ten majetek neměla, protože tu bylo 90% protestantů a jenom 10% katolíků, ale po Bílé hoře se všecko v krutě změnilo. Jo, násilná katolizace. Muselo odejít 30 tisíc protestantských rodin. Znásobte si to 5, 6, 7, protože každá rodina měla několik dětí. Takže to byla vlastně nechci říct ani revoluce, nějaký silnější slovo než revoluce. No, to je takový obrazný, ale prostě, když použiju mírný výraz, tak to byla revoluce zhora. A už Masaryk psal, že revoluce zhora znamenají prostě strašlivé poměry pro to, co nazýváme obecný lid. A to se také stalo. Nakonec měl papež i Habsburkové původně plán, že vůbec vyhladí český národ. No ale po 30-leté válce tady ze 3 milionů zůstalo jenom 500 000, protože jednak válka, jednak mory, cholery a tak dále. No a najednou ta nová, chamtivá, zlá, opravdu zlá šlechta, cizí, tak potřebovala levnou pracovní sílu. No a k tomu jim byli ti Češi dobří. Takže takhle to trvalo skoro 200 let. No a pak přišlo, to jsme měli obrovské štěstí vlastně, osvícenství. No to mělo kořeny samozřejmě hlavně ve Francii, ale i v Anglii. Tam už byli reformátoři od 17. století. A já jsem zapomněla jméno jednoho, který vytvářel argument na obranu toho obecného lidu a jeho důstojnosti a jeho určité sociální úrovně.
velice krásným argumentem, který já miluji, ale teď nevím, jestli si na něj vzpomenu doslovně, ten, jak si hlásal, že jsme všichni křesťani a že všichni křesťané mají právo na spasení, ale k tomu spasení potřebují nejen víru a poslušnost, ale potřebují svobodnou vůli, spotřebují, aby mohli používat svoje svědomí, protože bez těchto dvou rysů jsou otroky, o svém životě nerozhodují a tím vlastně si blokují to právo na spasení, protože nejsou zodpovědní za svoje činy, protože jenom poslouchají a nemají svobodnou vůli a vlastně ani rozvinuté svědomí. Není to krásný argument? Já jenom se vrátím ještě k tomu panu Bendovi, o kterém jste mluvil. My jsme mnohokrát, protože s Lenkou spolupracujeme dlouhodobě, proti církevním restitucím bojovali na různých barikádách, ale mnohokrát také před poslaneckou sněmovnou. A jednou, když jsme byli před poslaneckou sněmovnou, tak tam procházel právě pan poslanec Benda. A my jsme se ho ptali, jako, proč nám nedají soupis, proč nám nedají seznam těch věcí, které chtějí vydat. A on tak bezelstně jako pravil, ale vy byste nám ho vyškrtali. Další dotaz, který jsem měl. Já jsem ještě druhou část a chtěl bych využít toho, že je tady pan vladyka mezi náma. Protože v Čechách je zajímavé to, že vlastně většina, naprostá většina se tady, pokud vůbec věří v Boha, tak se hlásí spíš k tomu západnímu pojetí těch církví. Jo. Ale za druhé světové války, když sem západní vlastně komanda přišli popravit Heidricha a potom se dostali do Ústí, tak je zajímavé, že podporu jim neposkytli prostě ty katoličtí knězi, ani takové, takový ty knězi prostě toho protestantského směru vyznání a zachraňovali se u pravoslavné církve, prostě tady v Veslově ulici, toho pátera Gorazda, který tam byl. A vůbec se o tom nemluví, prostě historici se toho bojí, štítí se prostě všeho východního, štítí se všeho prostě, co přichází odtamtud. A já bych chtěl, aby to tady zaznělo, jo. Prostě tady je vidět, že prostě ty Češi, kteří se tady narodili, plus ty Slováci, kteří byli členové toho komanda, tak potom, když se dostali vlastně do těch úzkých, tak neklepali na ty katolické kostely nebo na ty protestantské fary. Ale prostě... Neklepali na strahovský vrata a ty nebyly otevřené. A to tady zazní, nech to tady zazní. Jestli dovolíte mi se k tomu vyjádřit, zaprvé církevní restituce takzvané, jednalo se o vyrovnání státu s církví. Konečně v Čechách skončil režim, který nastavil právě už zmíněný český král Josef II., který takzvanou sekularizací církevního majetku zařídil, že duchovní se stali státními úředníky. Vedli matriky, tam měli další ještě povinnosti, které souvisí s tím být státním úředníkem. To se líbilo, nebo nelíbilo, ale bylo to, jelikož první republika akceptovala církevní právo rakousko-uherské, tak to pokračovalo za první republiky i z doby okupace a soudruzi, když zvítězili, tak se velmi těšili a radovali z toho, že to tak je, protože to pro ně byl způsob, jak kontrolovat činnost církve a jak prostě se vyrovnávat s duchovními, kteří byli nepohodlní. Že jim takzvaně sebrali státní souhlas, že tedy prostě všichni byli evidovaní a všichni museli tedy jaksi lojálními býti vůči komunistickému režimu. To tedy skončilo, když u těch našich měžných převratech se ty věci začaly ubírat jiným směrem. Ti, kteří měli za první republiky majetky, tak je dostali na svátek.
církev nedostala nic. Nemyslím to, co měla za Rakousko-Uherska, nebo co měla za Premier republiky, ale prostě to, co znárodnili při tom aktu znárodnění soudruhy. A stále se vedli rozhovory o tom, jak to učinit, jak se vyrovnat. Bylo mnoho komisí, mnoho takových jaksi naspadnutí projektů a v roce 2013 v lednu se tedy přijal zákon takzvaného vyrovnání státu českého s církvemi, ne tedy jenom s jednou církví. To, co se okolo toho dělo, to vy velice dobře víte, já také. Já jsem zastáncem toho, že to tak mělo zůstat. Já jaksi Josefa II. Z jeho sekularizací jsem jaksi vždycky chápal jako člověka velmi osvíceného. A to, že u nás je vědomí, že duchovní je jaksi součástí duchovní kultury a dědictví národa, to stále myslím, existuje. A za ta státní se to tak vytvořilo, že tedy duchovní osoba je nositelem nebo představitelem duchovní kultury národa. To teď už není. Když jsme se dostali po tom vyrovnání, do té polohy, spíš americké nebo francouzské, jsme prostě jinde, než jsme byli postaveni. Já jsem nikdy nesouhlasil, ani dnes nesouhlasím s tím, co se stalo, i když jsem byl tedy povolán k tomu, abych to podepsal, ale za několik měsíců jsem rezignoval. Protože tu miliardu, kterou dostala pravoslavná církev, začali tím mý spolupracovníci, těmi kontakty, u nás to bylo v bankéři, nějak si prostě vytvářet něco, co nebylo pěkné. A já pocházím z rodiny, která vždy něco měla, znamená, nepotřebuji nic získávat. A tak prostě se mě to velmi nelíbilo a nakonec tedy se vytvořil způsob, jak si moje svědomí poškozovat, protože skrze kterého vychází pohoršení, tak ten jak si má ustoupit. Takže já jsem to tak učinil, ustoupil jsem a jsem velice rád, že mám pohled na les, na Slavkovský les. Žijí v obci, kde je 8 obyvatel a voda nám stéká ze strany čistá, nemusí se chlorovat. Prostě děkuji Pánu Bohu za to, co se tedy v životě stalo. Ale přesto musím říct, že mě velice líto, že se to vůbec stalo, že jsem měl najít nějaký jiný model, než ten, který se za pana premiéra Nečase našel a prosadil. A že prostě to všechno, co vidíte v mém životě, že to znamenalo velké změny. Myslím, že nejsem sám, že to prostě poškodilo mnohé důvody. Takže to jsem chtěl říct. Tak to bylo vlastně, máte pravdu, to bylo to prvé. Ještě bych chtěl říct, že opravdu ten poměr stát a církev v zemích, kde jsou Řekové, jak to bylo mnohokrát, když jsme potom si řekli, tak tam církev měla také majetek. A to dnes má majetek, ale vždycky ho využívá, vždycky. Ve prospěch těch, kdo si potřebovali. V Řecku je to evidentní, tam jak začala ta veliká chudoba nebo ty velké problémy, tak jak si duchovní živí tisíce a tisíce chudých. Já když jsem nemohl tam studovat, tak jsem viděl, že každá farnost v Aténách vyváří, mají společenství žen a vyváří denně několik set jídel pro ty, co nemají. Když je svátek, tak jsme se ani do oltáře nevešli, protože všude byly chleby, jsem se ptal duchovního pohlavního, co s tím budete dělat, teď tohoto nemůže to duchovenstvo sníst. Nemějte strach, venku už čekají. Ty chleby se rozdali, že církev opravdu, všichni tam do dnes Řekové cítí, se prostě stará o svůj národ v nebezpečí. A to bylo filozofií Matěje Pavlíka, který jako biskup Gorazd vedl tady malou komunitu českých pravoslavných věřících,
jeho tady spolupracovníci byli aktivní účastníky odboje zahraničního. No a když odešli s nepořízenou, jak tady bylo řečeno, Praha stověžatá, kolik je tady římskokatolických chrámů evangelických, tak se to dozvěděl pan Sonnenwend, který byl tedy aktivním účastníkem, zároveň byl odboje, zároveň byl starostou církevní České pravoslavné obce při chrámu do těch Cyrilem, to je ve své ulici. A aniž by se zeptal biskupa duchovního, okamžitě řekl, ano, my máme kryptu a budeme jednat o tom, jak rychle učinit ten přesun 7 parašutistů, kteří byli po Praze poschovávání a vidělo se, že teda to bude kruté, že se kdo se zúčastní odboje, nebo tedy kdo pomohl parašutistům, tak je na smrt. Tak během několika hodin začali přicházet do katedrály parašutisté a církev jim poskytla azyl, aniž by o tom nějak přemýšlel, že pravoslavná církev, že zdůrazně vždy byla z národu. Víte si to, jak to bylo na Rusy, vemte to, vzpomenete, na bulharské dějiny, srbské dějiny, no a naše české dějiny, malou sice máme pravoslavnou církev, ale také tuto stopu zůstává. Kolik tenkrát mohlo být farníků, asi vůbec jako pravoslavné? Tehdy se počítá asi 20 tisíc pravoslavních Čechů. No, hlavně na Moravě, v Praze byla jenom jedna farnost a potom v Táboře a v Českých Budějovicích. Jinak na Moravě bylo několik desítek farností v té době. Takže tak jsem to vysvětlil, jsem ale rád, protože když jsem tak si začínal, já jsem byl v té katedrále také duchovním správcem 7 let, tak mě jsem myslel, že ten nikdo nevěděl nic, že parašutisté a kostel. Po letech, vidíte, po čtvrtstoletí uplynulo, už většina národa ví, že to byl pravoslavný kostel. Většina, neříkám. Myslíte, že to není většina? Jsem optimista. A já rád bych dělal, že to byla většina. No, chtěla jsem něco dodat, ale nevím, jestli je teď podhodné. Já jsem velký přítivcem jedné věty v Biblii, kde je napsáno, že na zemi, že na zemi je bohatství dost pro důstojný život všech, ale ne pro luxus malých mocenských menšin, protože ty většinou způsobují většinu a také dělají nejvíc problémů a konfliktů. Takže já jsem v podstatě proto, aby společnosti, národy, státy byly organizovány způsobem, aby nebyla potřeba dobročinnost a ne už v takové míře, jako je to třeba v tom Řensku, to nedělá jiným, důstojnějším způsobem. Takže já si myslím, nechci říct pravoslavná, ale teda ta katolická církev, co všechno jak si se stalo s ní a s tím majetkem, tak si myslím, že pohoršit vychází z té katolické církve. Prosím, tam. Já se zvědám, že všechno dobře rozumím česky, a vy tak dobře mluvím. Možná já hovorím rusky. Možná. Já jsem ředitel ruského doma z Mariánských Lázní, profesor Sergej Komplov. Já chci vyrazit ogromnou благодарность нашему владыке Христофору. В этом году, в феврале месяце, мы с ним вместе ездили в Москву, и владыка выступал там с лекциями перед студентами университетов, педагогических университетов, именно с этой темой. Он рассказывал о деятельности великих чешских реформаторов и православных, я считаю, людей, Яна Гуса и Иеронима Пражского. И вы не представляете, какой огромный интерес вызвали его лекции
среди наших русских студентов. Его не хотели отпускать из аудитории, и просто там была масса вопросов, потому что очень многие наши русские студенты, которые учатся на историческом факультете, не очень хорошо понимают то, что происходило в Европе вот в этот период. И вот для них то, что рассказывал владыка Христофор, для многих было настоящим открытием. Поэтому огромнейшая признательность и благодарность нашему дорогому владыке за те лекции, которые он прочитал в Москве. А вот, да, и наш друг Сдена Копатаршев был там вместе с нами и участвовал в организации этих лекций. Я думаю, что мы это продолжим и дальше. Вот мы продолжим такой обмен вот такими лекциями. Наши специалисты будут приезжать сюда вот при помощи наших друзей в Российском центре науки и культуры. А наши друзья из Чехии будут приезжать и читать лекции такие для наших студентов. И не только для студентов, это многим было открытие, но и для профессоров наших российских, для многих было очень много интересного из того, что они услышали из уст нашего уважаемого владыки. Потому что потом была очень интересная дискуссия о тех событиях, которые были в Европе вот в этот период. Поэтому я считаю, это великое событие было, вот юбилей вот этого великого человека Иеронима Пражского, о котором сегодня мы с вами говорили. А только что мы вернулись вот с нашим другом Сденаком Апатрушелом из Македонии, где отмечали событие еще одно великое, 1100 лет со дня кончины еще одного великого славянского праведника, святого Климента. И там проходила конференция, посвященная проблемам славянской письменности, секретам славянской письменности. И там была и чешская делегация, и российская делегация, представители практически почти всех славянских стран. Я думаю, что это надо продолжать традицию дальше. И огромную роль здесь как раз играет вот православная церковь, и наш владыка тоже там был и выступал там с докладом, с прекраснейшим докладом, с интереснейшим докладом выступал. Поэтому, дорогие друзья, спасибо, что вот мы эту тему сегодня прослушали, эти доклады интересные. И давайте дальше продолжать изучать эту историю. Потому что сегодняшняя Европа, вот все, что сегодня происходит в Европе, это яркий пример того, что мы с вами должны и вернуться к нашим лучшим истокам. И Чехия – это великая страна, это здесь родились великие люди, память которых сегодня надо поднимать. И одним из таких великих людей был Иероним Пражский, о котором мы сегодня с вами говорим. Спасибо вам большое за сегодняшний семинар. Спасибо. Po takových skvělých řečnících vystoupit nebo ne. Dobře, já ti dám košem. Oddá mi to potom. Takže já bych chtěl poděkovat Petru Sinkovi a vůbec paní doktorce Neudorfové za to, že se rozhodli tento seminář uskutečnit. Samozřejmě, že vystoupení ať vladyky Krištofa, kterého já si osobně velice a velice vážím, bylo skvělé, taky paní Procházkové. Takže já si myslím jednu věc. Když jsem začal tady obnovovat slovanské hnutí, tak jsem byl často kritizován
za to, že je spojují s pravoslavnou církví. Víte, já neagituju nikoho, aby se z ateisty stal věřícím, nebo naopak. Prostě to je otázka svobody vůle, ale já to chápu v tom historickém kontextu. Nebylo by dobře, kdybychom dnes z toho semináře odešli s vědomím, že všichni katolíci jsou špatní a že je potřeba teda prostě na nich spustit hrom a blesky, protože když budete studovat slovanské hnutí, tak zjistíte, že uvnitř katolické církve byla celá řada pokrokových lidí, vlastenců, kteří bojovali za ty ideály, o které bojujeme my. Myslím, že by bylo možné začít od Balbína, ale další, ale je to, byla to celá řada kněží, kteří měli jenom malé farnosti, ale kteří plnili v té lokalitě velikou úlohu, ale to by byla otázka, myslím, zrovna jako určitý téma potom k zamýšlení. Ale pokud jde o pravoslavnou církev, pravoslavná církev má jednu obrovskou devizu. A to tu, že vlastně zůstala věrná učení Ježíše Krista. Čili neměnila pořádek, neměnila nic. Proto zřejmě proto i Jeroným Pražský se obracel vlastně, nebo obracel svůj zrak ke Konstantinopoli, čili k pravoslaví. Ta otázka je samozřejmě posouzení, je otázka vědců, aby doznali toho, do jaké míry prostě on inklinoval k pravoslaví, ale já si myslím, že je docela sympatické právě to, jak se dneska na věc díváme a tak, jak ostatně vladyka Krištof to v Moskvě, o čem hovořil tady profesor Kampov, kde tedy říká, že vlastně uvedl jinou paralelu než husitství a protestantismus, ale on uvedl paralelu husitství a pravoslaví. A to je, bych řekl, určité novum, které tady zaznělo, a já si myslím, že pan profesor Krištof má k tomu největší petit, aby to tenhle závěr udělal, a mohu říct, že jsme spolu studovali některé dokumenty, to zejména teda, to bylo dopis utrakvistů, čili vlastně těch, pod který, to byli Rusité v podstatě potopoji, kteří psali Konstantinopol, jak odpověděl, jenomže bohužel tohle všechno nemohlo být dokončeno, protože byla zničena nebo padla, teda padlo impérium byzantské. Takže, ale o tom jsme měli tady před dvěma lety přednášku velice hezkou, právě taky pan profesor Krištof se tímto zabýval. Takže to jenom jsem chtěl jsem říct, že podívejte se, my dnes se zabýváme tady osobou Jeronýma Pražského. Na Ochridu jsme se zabývali Cyrilem a Metodiem, svatým Cyrilem a Metodiem, zabývali jsme se pochopitelně osobností i svatého Klimenta Ochridského, kde už jsme se šli poklonit. Zabývali jsme se i osobností svatého Náma. Byli učedníci, oba byli učedníci svatých Cyrila a Metodie. Dokonce prostě oni pokračovali v době jejich díle a svatý Kliment vlastně, dá se říct, že je autorem vlastně kyrilice, že jo? Protože kyrilice vznikla už v době, kdy Cyril, vlastně svatý Cyril už zemřel, takže to o tom všem byla konference, bude o ní vydán sborník, takže kdo potom bude mít zájem, tak se může přihlásit přes Českomoravský slovanský svaz. Takže já děkuji velice, že
tohle téma tady odeznělo a když už jsme byli na Ochridu, tak musím říct, že přednáška vladyky Krištofa měla takový ohlas, že už se na mě tam obrátili profesoři z jedné, já ji nebudu jmenovat, z jedné univerzity až 500 km od Moskvy a žádali mě, aby s vladykou Krištofem promluvil a přesvědčil ho, aby šel přednášet to husitství i Jeronýmu Pražském knihu. Takže myslím, že děláme dobrou osvětovou práci. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Josef Nitra a jsem Čech, který se zajímá o dějiny svého národa. Zajímal se také o Jeronýma Pražského a hledal jsem, co bude k jeho výročí všechno se konat. Nečekal jsem, že budou nějaké delegace k jeho domu za Karlovým náměstím nebo tak, ale našel jsem jenom tuto akci, asi jsem hledal špatně a já organizátorům této akce děkuji. Díky. Ono se konalo hodně akcí, konala se i v podstatě mezinárodní konference, je to několik dnů akademická, takže tam byly jako hodně specializované referáty, ale pěkné většinou. Dále se konalo něco včera, už myslím, a konala se dnes taková upomínková velká akce v Kostnici, kam odejeli někteří zástupci, taksi političtí zástupci. Já vím o jedné místostarostce ze Sezimova Ústí, která tam odejela už ve středu, myslím, nebo ve čtvrtek, takže ono se těch akcí koná hodně. Bylo by dobré, kdyby byly koordinované, to by bylo výborné. A ještě jsem... Já jsem akce, na které by se já mohl účastnit. No jo, tak, no, to je problém. Jako občas. Ale já jenom, abychom byli spravedliví, já jenom chci připomenout, že celá ta myšlenka, ideál této akce byla myšlenka Lenky Procházkové. Včera jsme nesli stůl, no to koukám z ulice, ale z bytu a hledím do Jeronýmovy ulice a na Kostnickém náměstí jsme včera si udělali takovou důstojnou slavnost, protože asi 10 lidí se sešlo, vynesli jsme stůl, židle, víno, chleba a já jsem říkala, že to je den hrdosti českého národa. Tedy to bylo předvečer včera, ale to byla taková slavnost jenom pro několik lidí, protože mnoho z nich tak nešlo, ale seděli jsme dlouho do noci a čekali jsme, že bychom měli taková setkání vrátit se k tomu takzvanému obcování lidí, protože v tom je základ slavnosti a to vám nemusím všichni právě, kteří jste tady. Já jenom k těm dalším akcím. Státní okresní archiv Rakovník zve u příležitosti 600. výročí upálení Jeronýma Pražského na výstavu Jeroným Pražský a hostokryje. Ta výstava je od 14. března do 30. října v prostorách okresního archivu v Rakovníku. A ve čtvrtek 9. června na tom též místě je komentovaná výstava, která je připomínkou 600. výročí upálení náboženského myslitele Jeronýma Pražského a proběhne spolu s prezentací dalších vybraných archiválií, ukázky, dokumentů, doplní komentované prohlídky, prostor Rakovnického okresního archivu, které začnou v 9, 11, 14, 16 a 17 hodin. Takže jako ono, možná těch akcí bude daleko víc, akorát nás o nich Česká televize neinformuje. Já mám jednu. S dovolením, já bych připomněl jednu akci, která se váže
šestistému prvnímu výročí upálení mistra Jana a pochopitelně šestistému výročí upálení Jeronýma Pražského, protože my je chápeme jako dva velikány. Ta akce se bude konat 6. července, to znamená v den, kdy slavíme Husa. Budou to husovské slavnosti, už druhý ročník. Je to u Žemlíškovy Lhoty na Husově kazatelně Petrovice u Srdčan. Tam v tom kraji Hus také kázal z obrovského valonu. My jsme tam oni udělali první akci a pod záštitou našeho významného vladyky Krištofa, pochopitelně, který záštitu přijal a také tam vystoupí, tak proběhnou husovské slavnosti za přítomnosti i zástupce husické církve, budou tam zástupci pochopitelně obce, Československý slovenský svaz, Všeslovenský výbor, doktor Zdeněk Propatřil momentálně něco zařizuje, takže ten tam bude také. Čili zvu vás všechny 6. července do Žemlíčkovy Lhoty, ještě to bude probíhat jednak na našem facebookovém, v té skupině, kde jste možná některý tu informaci chytli od dnešku, bude to na našich stránkách Českého slovanského svazu, takže použijeme i kolegy, aby se ta informace k vám dostala. Takže budu rád, když se tam sejdeme a ustíme u velikánu. Děkuji. A ještě nějaký dotaz tam vzadu vidím. Jednu poznámku na pana vladyku Krištofa. Vzhledem k tomu posunutí toho svátku příchodu Cyrila Metoděje. Něco se děje? Ne, jestli nechci všechno. Jestli k tomu došlo jenom tak jirnic týrnic, anebo jestli k tomu došlo v rámci přechodu od juliánského na gregoriánský kalendář. To je jedna otázka. A potom teda na historiky mám dotaz, jak jsou prozkoumaný, když tedy Jeroným Pražský tolik cestoval, jak jsou prozkoumaný archivy nebo prameny někde teda v Litevsku, v Palestině, v Řecku nebo někde v Tantárii, kde se tedy Jeroným Pražský pohyboval, zdali tam můžeme teda ještě něco najít o těch jeho návštěvách a o jeho názorech. A jedna poznámka ještě k těm církevním restitucím. Ten majetek skutečně i po té 30-letí válce církvi nepatřil, byť nástupce Rudolfa II. Matyáš s tím církevním majetkem manipuloval po 30-leté válce, jak se mu líbilo. Já taky daroval někomu nějaký klášterní pozemky a kláštery a tak podobně. Pak nastalo nějakých 150 let, kdy celku katolická církev si s tím majetkem dělala, co chtěla, ale Josefa II. Měla nad sebou ruku státu a zákony, jak z roku 1814, ten řeknu, občanský zákonník, tak ty zákony z let 60. respektive 70. 19. století jasně ukazovaly, že církevní majetek, teda katolický, má veřejnoprávní charakter. Takže to, co se stalo před třemi lety, tak je skutečně dár, nikoli restituce, protože to byla restituce, která musí vrátit do předchozího právního režimu. A zase ten stát by nad tím měl nad hospodařením církve nějaké poslední slovo. Krom některých metů, které dostávali faráři kvůli tomu, aby mohli vykonávat svoji práci někde v Tramtárii, aby teda každý občan Rakousko-Uherska měl myslím asi hodinu nebo dvě hodiny do kostela, to určitě vědí církevní celatrša. Čili juliánsko-gregoriánský kalendář a posunutí toho svátku a teda ty zahraniční prameny o Jeronýmu Pražském. Děkuji. Mohla bych tedy začít těmi zahraničními prameny, tak prozkoumány většinou nejsou. Něco je prozkoumáno v Kostnici, něco těch pamětníků, jako byl ten Počvíl, ale jinak si myslím, že se teprve rozvede úsilí o hledání vlastně pramenů, protože my nevíme vlastně, kde jsou. Takže to je jedna věc. A z té historie, co to ještě bylo? Ano. Tak těm pramenům. Víte, vždycky je potřeba hledat prameny u těch, kteří ty lidi likvidovali. Ve Vatikánu je nesmírné bohatství. Tam je úplně všechno.
knihy, které byly spáleny po celém světě, po celé Evropě, tam jsou vždycky minimálně v jednom vydání. Ale bohužel tento trezor se asi pravděpodobně nepodaří, ale tam je odpověď úplně na vše. No a tak asi nezbyde než pátr, tak říkala paní doktorka, po těch konkrétních místech, ale bojím se, že tam už bude vždycky všechno upraveno a přepsáno. Co to byla ta další historická otázka? 8 čísla, ten kalendář, a tam je Leos 13 dní za 50 let, 14 dní. Tam prostě ten posun je. A proto my slavíme upálení až za 13 dní, teda, jak si vzpomínáme, svatého Jeronýma Prašského. Ale ještě k těm restitucím, tak já plně s vámi souhlasím, pochopitelně. Já jsem dělal, protože nejsou to restituce, to dár. Je to, proč se to jmenuje vyrovnání mezi státem a mezi církvemi. A prostě podle mě to není dobře duchovní. Prostě v naší tradici je nositelem kultury a jestli chceme nějakou kulturu, tak ho můžeme zaplatit také. Ne? Tak ten, já jsem byl dlouho farářem na různých místech, tak jsem nebyl jenom nositelem kultury duchovní, ale opravoval jsem chrámy, zařizoval jsem prostě věci, které jako správce té budovy, té církevní budovy jsem byl, která nebyla moje, byla tedy církev státu, to co se pevně stará, tak to je přece kulturní, velké kulturní dědictví státu. Nejenom církve, všech tedy obyvatel České republiky a všech Čechů, takže ten stát si myslím také neuměl ruce. Teď to spadlo těm farářům a těm duchovním, jaksi jakový danajský dar a teď kde seženete prostředky. Jednou možná vám Evropská unie pomůže, podruhé už jak si ty prostředky budou muset někam jinam a budete se dívat, tak vám chrám, který má za sebou 400 let nebo 500 let, tak tedy chátra. To bych se rád, teda se to nedožil, ale prostě naše nástupci se toho mohou dožít, když ještě teda svět bude svět, když nebude to nesvět. Tak tomu ještě to. No, možná, že je také relevantní, že ta církev od, nechci říct od samého počátku, ale poměrně brzy, jak si vykonávala nejrůznější funkce, které byly, které souvisely s funkcí společnosti a státu, problémy a dostávala majetek většinou za účelem takovýchto funkcí, ať to bylo sociální, anebo třeba školy vzdělávání. Problém byl, že v moderní době, řekněme tak od 17. století a vlastně už dřív církev, tyto funkce vůbec neplnila. Zvláště ne funkce sociální a funkce vzdělávání. Takže když Rakousko zůstávalo ve svém vývoji ekonomickém pozadu za západní Evropou, protože obyvatelstvo bylo nevzdělané, a dokonce, jak se tomu říká, analfabeti, že negramotné. Negramotné, tak se tohoto úkolu musela ujmout světská moc, jmenovitě hlavně Marie Terezie, která založila to šestiletou povinnou školní docházku. A když se potom církev začala hádat o majetek a o moc, tak ji Masaryk, teda nejen církev, ale i konzervativci, tak Masaryk v Říšské radě je spražil poznámkou, že církev neplnila tyto úkoly, že používala veškeré prostředky vlastně pro sebe a toho úkolu vzdělávat společnost se musela ujmout světská moc. Takže ona, ta církev, opravdu nemá žádnou inklinaci společnosti a její úrovni sloužit. Ona totiž církev dodnes nevěří v koncept pokroku a sociální spravedlnosti. Jestli je ještě nějaká otázka, komentář, tak já bych si dovolila položit jednu otázku. Jestli bychom nemohli vrátit toho Jeronýma Pražského do našeho kalendáře. Ano, dneska je tam Ferdinand.
Já jsem se díkala do kalendáře a on tam je Ferdinand. Tak pláči. Však tě zaplatil. Ruské císař. Však tě zaplatil. Takže, protože nevidím žádnou zvednutou ruku, tak uzavírám tento seminář. Ještě mi, prosím, dovolte, abych za nás všechny poděkovala organizátorům této vzpomínkové akce, především Ruskému kulturnímu středisku za bezplatné zapůjčení sálu k tomuto večeru. Patří také předsedovi Českomoravského slovanského svazu za zajištění tohoto večera. Nemalý dík patří přednášejícím a všem, kteří se tohoto semináře zúčastnili. Хотел еще добавить. Два дня назад у владыки Христофора был юбилей. Ровно 10 лет назад владыка Христофор был интронизирован, то есть введен в сан митрополита. И 10 лет назад это произошло. Поэтому мы два дня назад отмечали эту торжественную дату. Я хотел бы, чтобы мы все его сегодня тоже поздравили с этой датой.